Where? Christoph? Můžeš to vytáhnout? Nevšim si snad tý značce, jestli to tam bylo zavřený nebo ne. No máme je tam. Že máme je tam? Ale to je na 3,5 tuny. Tam bylo na 3,5 tuny. No? Děláš ty pindoure. Ty vole. Viděl jsi to? Já jsem si něco prolet. Já jsem si asi už ukop palec. No tam jak mi to chcíplo. A to tam mě to bolí. To je píčivý. Tohle mě udělala a pak mě spadla na nohu. Ta motorka. To není jednoduchý. To s tebou škubne jak ovado, ví?
leží. Do stínu! Tam se asi nedostanem. Ale tam by to mělo být. Já jsem tady jednou už byl. A vůbec to nechápu, kudy jsem sem tam dostal. Chcem jít, ne? Ale ta hra je tady. Tam je vzadu brána, vidíš? Hele, průchod přes hráz uzavřen. Tam píšou. Hele, průchod přes hráz uzavřen.
den, vy byste nám mohl poradit. Dostaneme se nějak na tu hráz se podívat. Co byste chtěli vědět? Kdy jsme se chtěli dostat na tu hráz? To úplně v prdeli, hlejte, to uzavřený, neprodyšně, tam 3 metrový, po ta hráz se nedostanete. To se chodilo tady tou cestou, že jo, ale jak byly ty utopy a to, tak to tam se... Tam nedostanete se na hráz. Takže jsem tak před 15 rokama jsem se tam byl podívat. Podívat 100%, když jsme tam chodili, že jo, furt a tak dále, nebo po těch schodech dolů od toho. Teď je to neprodyšné už tam té strany. Jsme to projeli z druhé a tam to taky nejde, no. Nemůžete mají tam všude plot, brány. No, takže takhle jsem vám poradil, neporadil a kam jedete až? No my už jedeme domů, my jsme z Krkonoš. Krkonoš. Byli jsme někde v Českých Budějovicích. A na těch postech jste byli zatopenej. Kde? Zatopený mosty, ale nesmí se tam, je tam zákaz. No, tak jedem.